Když se tě v budoucnu tvůj syn zeptá, co to znamená, odpovíš mu, Hospodin nás vyvedl mocnou rukou z Egypta, z domu otroctví. Exodus 13:14. Po generace nás učili, že musíme pouze věřit příběhu exodu izraelského národa. Bylo nám řečeno, že vrch Sinaj, kde Mojžíš obdržel 10 přikázání, byl lokalizován v Egyptě. Nebyly však nalezeny žádné důkazy, které by to potvrdily. Žádný fyzický důkaz nebo archeologický objev, který by nám dokázal jeden z nejdůležitějších příběhů Bible. Bible nám říká na více než 70 místech, že Izraelci vyšli pryč z egyptské země do Midianu, který je v současnosti Saúdskou Arábií. Je pravdou, že je velmi málo důkazů pro příběh exodu, nebo jsme hledali na nesprávném místě? Teorie exodu Izraelitů z Egypta do Saúdské Arábie může být novou teorií pro nás ve světě, ne však pro místní obyvatele, pro které to není nic nového. Byli jsme často obklopeni lidmi, kteří s námi Američany toužili poprvé mluvit tváří v tvář. Jednou z prvních věcí, které nám řekli, bylo, věděli jste, že zde byl Mojžíš? Dovolte mi, abych vám ukázal, kde žili on a jeho lidé. Mojžíšova hora, vrch Sinaj v Saúdské Arábii. Připrav se na ráno, vystoupíš z rána na horu Sinaj a postavíš se tam na vrcholku hory ke mně. Exodus 34:2. Tradice, že vrch v Egyptě na poloostrově Sinaj je vrch Sinaj, se datuje zpět do 4. století našeho letopočtu. Nový výzkum založený na židovských, křesťanských a islámských zdrojích nám naznačuje, že existuje i tradice, která je o 600 let starší a podle této tradice je vrch Sinaj na severozápadě Saúdské Arábie. Tato tradice poukazuje na Jabal al-Makvla a jeden z vrcholů pohoří Jabal al-Lavs jako na pravou Mojžíšovu horu. Existuje několik historických pramenů, včetně židovského historika Josefusa Flávia, které zaznamenávají, že vrch Sinaj je nejvyšší horou v blízkosti města, které je dnes nazývané Albat, Jetrova krajina. Místní obyvatelé poukazují na Jabal al-Makvla jako na Jebel Musa, Mojžíšova hora. Takže říkáte, že tato hora je Jebel Musa? Jebel Musa. Jednou z charakteristických znaků této hory je černý vrchol, který můžete vidět za sebou. Bible nám říká v Exodus 19:18. Celá hora Sinaj byla zahalena kouřem, protože Hospodin na ní sestoupil v ohni. Černý vrchol jasně vyčnívá od okolního terénu a skály jsou černé jen zvenčí, při rozbití vypadají jako přírodní kámen. Vědci nesouhlasí s tím, že černé skály nad horou jsou důkazem sestupu Boha na vrch v ohni, jak je to psáno v Bibli, ale že může jít o přírodní vulkanickou skálu. Koncem 70. a 80. let se malá skupina Američanů pokusila proklouznout do této oblasti. Zatkli je saúdské úřady a policie zabavila všechny jejich obrázky a videa. Důkazy, které měli k dispozici, byly zničeny. Přesto obrázky a videa začaly pomalu unikat na veřejnost. Podle těch, kteří se pokusili proniknout na tato místa a byli zatčeni, tato místa jsou přísně utajené ze strany saúdských úřadů a skryté světu, používají ploty, policii a hrozby násilí pro ty, kteří se přiblíží k těmto místům. Když jsem se pokusil zjistit, proč saúdské úřady skryly tuto důležitou lokalitu, začal jsem hledat zdroje v islámském světě. Už 15 let pracuji v oblasti zpravodajství, boje proti terorismu a mezinárodních vztahů. A jeden z nejlepších kontaktů, které mám, má příběh, který vám poví. Patřil do džihadistické skupiny. Zúčastnil se setkání s pákistánskou zpravodajskou službou a byl také blízkým spolupracovníkem Usámy bin Ládina. Nyní s námi mluví poprvé. Když jsem byl v džihádském světě, všichni jsme věděli, že vrch Sinaj je v Saúdské Arábii. Lidé ve vnějším světě, včetně většiny muslimů, netušili, že vrch Sinaj je v Saúdské Arábii, protože my bojovníci jsme nechtěli, aby to někdo věděl. Všichni jsme věděli, že saúdské úřady skryly tato místa.
a drželi je v tajnosti hlídané a všichni jsme s tím souhlasili. Věříme, že pokud nějaké místo, i když je to náboženské místo, lidé navštěvují a používají pro modlářství, tak by měly být zničeny. Naše skrývání těchto míst v souladu s islámským zákonem je důvodem jejich existence dodnes. To je chrání, aby je svět mohl vidět a měli byste si to cenit. Jetro, midianský kněz, Mojžíšův tchán, uslyšel o všem, co Bůh učinil Mojžíšovi a svému izraelskému lidu, že Hospodin vyvedl Izraele z Egypta. Exodus 18:1. Mojžíš utekl z egyptské země po vraždě egyptského muže, jehož viděl jako týra jednoho z hebrejských otroků. Následně odešel do Midianu jako uprchlík. V Midianě seděl Mojžíš vedle studny, kde potkal dcery Jetra, kněze z Midianu, které tam přicházely po vodu pro svá stáda. Mojžíš se pak oženil s jednou z jeho dcer. Nyní jsme v zemi Midianu, v blízkosti místa, které je nazýváno obyvateli města Idhron, Schoab, jako Jetrova země. Když jsme navštívili tuto oblast, setkali jsme se se saudskými občany, kteří nám řekli, že zde bývali prorok Mojžíš a Jetro. Ukázali nám tuto starověkou studnu, která byla oplocená a označena jako archeologické místo. Saudi už dávno věřili, že tato zvláštní studna je ta, při které se Mojžíš setkal s dcerami Jetra a muslimové přicházejí z celého světa, aby je viděli. Mojžíš vztáhl ruku nad moře a Hospodin hnal moře silným východním větrem, který vál po celou noc, až proměnil moře v souš. Vody byly rozpolceny. Exodus 14:21. Bible nám v knize Exodus říká, že překročení Rudého moře se uskutečnilo na místě zvaném Jam Suf, ale vědci se dlouho nevěděli shodnout, kde to bylo. Existují dvě možnosti překročení Rudého moře z Egypta do Saudské Arábie. První možností přechodu je Tyrenský průliv, který se nachází jižně od Sinajského poloostrova. Druhou možností přechodu je egyptská pláž Nuve Iba dr. Glenn Fritz, který má doktorát v geoenvironmentálních studiích. V oblasti životního prostředí provedl masivní studiu krajiny, včetně historických referencí, které zkoumají potenciální místa přechodu. Našel pouze jednou přesnou schodu. Egyptská pláž Nuve Iba. Délka pláže Nuve Iba je přibližně 8 km a šířka 4,8 km. Je to ideální místo na seskupení velkého počtu Izraelců. A tu byli Izraelité chyceni mezi pohořími, které je obklopovali z obou stran, Rudým mořem před nimi a faraonovou armádou za nimi. Je překvapující, že existuje podmořská cesta spojující Egypt a Saudskou Arábii. Tato cesta není strmá a Izraelci mohli snadno projít, když byly vody rozděleny. Podvodní výzkum doktora Lenarta Mollera v zálivu Aqaba ukazuje zajímavé tvary pokryté korálovými útesy, které vedou některé lidi k přesvědčení, že se na tomto místě nacházejí pozůstatky faraonovy armády. Podle této teorie korály zachovaly pozůstatky faraonovy armády a jejich tvar i po rozpadu ve vodě. Když zkoumali tyto tvary pomocí detektoru kovů, výsledky ukázaly kruhové tvary kovu připomínající části vozů. Snažili jsme se najít způsob, jak se ponořit znovu pod vodu a najít pozůstatky faraonovy armády. V blízkosti možného exodu, protože je to místo, kde si veřejnost může koupit potápěčské vybavení. Ale úřady a policie nám to nedovolili a byli s námi, dokud jsme neodešli. Pak přišli do Élimu. Tam bylo 12 vodních pramenů a 70 palem. Tam při vodách se utábořili. Exodus 15:27. Po překročení Rudého moře se Mojžíš a Izraelité zastavili na místě v blízkosti vrchu Sinaj, nazvané Elim. Žádajíc si vodu našli unikátní místo s 12 studnami a 70 palmami. Po cestě vedoucí k hoře Sinaj existují silné důkazy, které dokazují, že toto konkrétní místo je Elim s mnoha palmami a do dnešního dne s 12 studnami. Místní obyvatelé nám poukázali na toto místo a konkrétně na něj odkazovali jako na Elim. On je od nich vzal, připravil formu a odlil z toho sochu bíčka. A oni řekli: toto jsou tvoji bohové, Izraeli, který tě vyvedli z egyptské země. Exodus 32:4.
Další důležitá událost, která se uskutečnila v blízkosti vrchu Sinaj, je událost se zlatým teletem. Zatímco byl Mojžíš nahoře Sinaj, někteří z jeho následovníků začali uctívat zlaté tele. Umístili ho na plošinu a postavili před ním oltář a začali ho uctívat. Když Mojžíš sestupoval z hory Sinaj, zničil zlaté tele, rozdrtil ho na prach a nasypal ho do řeky, která proudila z hory. Tady, před horou, je možné místo, kde bylo uctívané tele. Za mnou je oplocené archeologické místo, které saúdské úřady ochraňují. Vidíte oba oltáře s mnoha petroglyfy krav a lidí, kteří je uctívají. Vidíme také, že je zde vyvýšená struktura, pravděpodobně oltář postavený izraelským lidem před sochou. Existuje varovné znamení napsané v arabštině a angličtině, které zakazuje komukoliv vstoupit nebo napadnout tuto archeologickou oblast. Místní přesvědčení, že toto je místo, kde bylo uctívané zlaté tele, je tak silné, že pokud se přiblížíte na toto místo, jste podezřelí z hledání zlata. Podle toho, co je napsáno v Bibli, uctívači zlatého telete řekli: toto jsou tvoji bohové, Izraeli. Tento verš jasně odkazuje, že bylo více zobrazení bíků, které Izraelci uctívali jako zlaté tele. Na vrcholu plošiny, kde zlaté tele mohlo být umístěno, je kruhové erodované místo, kde se předpokládá, že právě zde Mojžíš spálil zlaté tele a rozdrtil na prach. Poté, co Mojžíš zničil zlaté tele, 3000 uctívačů bylo zabito. Musí zde tedy být místo, kde bylo tisíce lidí pohřbených. Asi 6 kilometrů od tohoto místa existuje obrovský starověký hřbitov. Zdá se být masivním hrobem, vyhloubeným v stejnou dobu. Je umístěn mimo rovinu, kde mohli Izraelité tábořit, takže je přesně, kde by měl být, pokud se držíme biblického příběhu. I zde je označení, které naznačuje, že jde o archeologické naleziště a toto místo je hlídané policií. Na to Mojžíš zapsal všechna Hospodinova slova. Za časného jitra postavil pod horou oltář a 12 posvátných sloupů podle 12 izraelských kmenů. Exodus 24:4. Exodus nám připomíná, že Mojžíš postavil oltář z hrubých kamenů na úpatí vrchu Sinaj a také postavil 12 sloupů, představujících kmeny lidu Izraele. Zde na úpatí hory vidíme struktury, které představují starověký oltář. To, kde právě stojíme, byl pravděpodobně koridor pro zvířata, který je vedl k obětnímu místu, plošině při úpatí hory. Zvířecí koridor vedl k tomuto místu, které mohlo být obětním místem pro zvířecí oběti. Saudi říkají, že toto místo nemá nic společného s Mojžíšem, ale podle výzkumu provedeného na tomto konkrétním místě přiznali, že našli pozůstatky kostí a živočišný odpad pod touto oblastí, kde kopali. Lidé, kteří přišli na toto místo během posledních desetiletí, uvedli, že na této straně můžeme vidět jasně zbytky 12 sloupů a také kamennou plošinu, na níž mohli stát. V blízkosti oltáře a 12 pilířů Mojžíš četl Izraelcům knihu Smlouvy a oni ji přijali. To znamená, že je možné, že Mojžíš stal na místě hned nad oltářem, které sloužilo jako pódium při projevu klidu. Právě nad oblastí oltáře a 12 pilířů existuje pravděpodobné místo pro Mojžíše, aby ho slyšeli zpívat a mluvit klidu, když byla smlouva uzavírána. Místní občan vylezl na tuto část hory a ukázal nám, jak mohl znít Mojžíšův hlas, když v ozvěně přemlouval klidu jako v amfiteátru. Bible nám říká, že z hory Sinaj tekl potok, který zabezpečoval vodu Izraelcům. Potok musel stékat dolů v blízkosti oltáře na úpatí hory, aby se voda mohla využívat při obětování. Potok musel téct v blízkosti zlatého telete, protože Mojžíš ho rozdrtil na prach a vysypal ho do vody. Je velmi snadné vidět, kde byl kdysi potok, tekoucí dolů z hory, kde jsou důkazy zápalných obětí zvířat. Potok končí na straně v blízkosti oltáře zlatého telete. Existuje také důkaz, že tu byly jezírka vody, to znamená, že tato oblast byla kdysi osídlena velkou populací lidí. Podle Bible prorok Eliáš šel na horu Sinaj a když tam přišel, šel do jeskyně a tam mluvil s Bohem.
Skutečná hora Sinaj tedy musela mít jeskyni přístupnou a bezpečnou, vhodnou i pro spaní. Tato jeskyně nad oltářem je vysoká 4,5 metru, široká 6 metrů a hluboká 6 metrů. Pokud je toto pravý vrch Sinaj, není pochyb, že toto je jeskyně proroka Eliáše. Já tam budu stát před tebou na skále na Chorébu. Udeříš do skály a vyjde z ní voda, aby lid mohl pít. Mojžíš to udělal před očima izraelských starších. Exodus 17:6. Na cestě k hoře Sinaj tábořili Izraelci na místě, kde nebyla voda. Mojžíš přistoupil k jedinečné skále a udeřil jí holí a vody zázračně vytryskly ze skály, aby lidé pili. Židovský historik Josefus Flavius řekl, že skála v Chorebu je viditelná v období, ve kterém žil, a že její velikost je příliš velká na to, aby byla odstraněna z místa. Je možné, že k dnešnímu dni můžeme vidět rozpolcenou skálu na Chorebu jako důkaz přesnosti událostí příběhu? Odpověď je ano. A je dech beroucí. Tato skála byla poprvé objevena párem Jim a Penny Caldwellovými, kteří byli zaměstnáni v Saúdské Arábii začátkem roku 1990. Beduíni mají odjakživa dvě jména pro toto místo. Mojžíšova voda a Mojžíšova rozdělená skála. Tato skála se nachází na kopci ve výšce 30 metrů a je vysoká někde mezi 12 až 18 metrů. Co je opravdu úžasné, pokud jde o umístění této konkrétní skály, je to, že se nachází podél cesty nahoru Sinaj a ostatní skály na spodku pod Chorebem jsou měkké a hladké. To naznačuje přítomnost tun a tun vod vyvírajících z této skály, tvořící malé jezero pod tím, aby izraelský lid mohl pít. Pokud znáte některé z místních lidí, řeknou vám, že toto konkrétní místo má něco společného s Mojžíšem. Ale beduíni, kteří zde žijí, se vás budou snažit udržet mimo tu oblast. To jsme poprvé zažili, když nás pronásledovali z této oblasti. Takže jsme pronásledováni. Můžete vidět tohoto muže, který nás sleduje. Právě jsme slyšeli zvuk dvou výstřelů. Zdá se, že tento člověk je nespokojen s naší přítomností zde. Bible říká, že oblast blízko této skály, kde bojovali Izraelité s Amálekem, se nazývá Rafidim, což znamená místo odpočinku. Najdeme zde nápisy v hebrejštině a ty byly přeloženy jako místo odpočinku, konkrétní definice slova Rafidim. Blíže k hoře doktor Miles Jones, specializující se na studium starověké hebrejštiny, našel nápisy, o kterých věří, že mluví o válce s Amalekity. Zemřel Amalek. Říká, že tyto nápisy odkazují na smrt Amaleka. Zemřela Agar a Amajaš, dcera Agary. V blízkosti těchto nápisů jsou dvě další hebrejské rytiny, kroniky smrti hebrejské matky a jedné z jejich dcer. Bible říká, že Pán řekl Izraelcům, že obsadí zemi a že každé místo, na které vaše noha šlápne, bude vaše. Při kopci Chorebu a při hoře Sinaj je mnoho nápisů vedle obrázků nohou a sandálů. Hned vedle obrázku je v protohebrejčině napsáno podrážka chodidla. Najdeme také nápisy přeložené jako Jahve, což je boží jméno v hebrejštině. Existuje další oblast v blízkosti hory pojmenovaná Vadi Musa nebo údolí Mojžíše. Zde byl nalezen nejstarší nákres menorah, sedmramenního svícnu, který byl kdy nalezen. Dnes máme očitého svědka, který nám potvrdil, že saudské úřady skrývají důkazy o příběhu Exodus již od druhé světové války. Tento muž byl americký pilot a osobně se setkal s králem Saudské Arábie. Bob Cornuke byl první člověk, který objevil vrch Jabal al-Makvla v 80. letech. S tímto pilotem se uskutečnil rozhovor a zpřístupnil záběry pro toto video. Jsem velmi hrdý na to, že se s tebou setkávám. Děkuji, vy a já. Náš život se protíná pravděpodobně v něčem velmi historickém. A budeme hovořit o místě, kde se nachází skutečná hora Sinaj. Netušil jsem, že někdo z druhé světové války viděl horu Sinaj. A bylo řečeno, že tato hora je svatá Mojžíšova hora.
Řekl vám někdo z muslimů, že tato hora je skutečná hora Sinaj? Ano, ano. Myslím, že všichni členové saúdské armády věděli, že tato hora je svatá hora. Zakázali mi vlétání kolem ní, bylo to mimo hranice. A že budu zabit buď Bohem nebo možná jedním z nich, nevím přesně. Když jsem vzlétl, byl jsem vyděšený k smrti. Samozřejmě, že jsem kolem ní proletěl, ale tato hora byla odlišná od jiných hor, protože její barva byla na vrcholu černá, byla načernalé zelená. Byla černá, příliš tmavá na to, aby někoho nevyděsila. Chcete vědět, čemu já věřím? Myslím, že je to hora Sinaj. Myslím, že Bůh mi dovolil, abych kolem ní proletěl, to je to, co si myslím. Myslím, že Bůh vás i mě zachoval naživu, i když jsme viděli horu. Proč jsme nikdy neslyšeli o možnosti, že toto je skutečná hora Sinaj? Proč se všechno zaměřilo na tradiční horu, která se nachází na jižním Sinaji v Egyptě, a to i přes nedostatek důkazů? Zvu vás, abyste přemýšleli o všech těchto důkazech, které jsou plně v souladu s podáním Bible. V Rudém moři je cesta vhodná pro přechod velkého počtu lidí a je plně v souladu s tím, co je uvedeno v Bibli. Můžete vidět, jak by mohli Izraelité tábořit v Elimu, který má 70 palmových stromů a 12 vodních pramenů. Nedaleko cesty, vedoucí k hoře Jabal el Makvla, se nachází rozpolcená Chorebská skála. Je tam hora, nazývaná též Mojžíšova hora. V přední části hory je rovinaté místo vhodné pro usídlení milionů Izraelců. K dispozici je i oltář z kameny na úpatí hory a existují důkazy o tom, že se tu kdysi vykonávaly oběti. Právě na tom místě jsou i důkazy uctívání býků a můžete vidět, jak Mojžíš mohl vidět toto uctívání zlatého telete, když scházel z vrchu. Je tam také potok, který teče dolů z vrchu, tak jako příběh o exodu říká. Můžete vidět jeskyni, kde mohl být prorok Eliáš. Všechny tyto důkazy musí odpovídat přesně tomu, co je uvedeno v závěrečném příběhu. A opravdu dokonale pasují. Po návratu z mé cesty se lidé ptají, jak se cítím po návštěvě míst, které navštívilo jen málo lidí. Po návštěvě těchto míst bylo snadné předvídat své pocity, cítil jsem tok adrenalinu, úžas a překvapení, bázeň. Ale byly i jiné emoce, které je obtížné popsat. Nezasloužil jsem si tam být. Nejsem osoba, která dává všechno bohatství chudým. Nejsem vědec nebo pastor a někdy jsou dny, kdy cítím, že nemám dostatek víry. Ale když jsem se podíval na hory, vzpomněl jsem si na něco. Bible zmiňuje ve více než jedné události, že Bůh nepoužívá nejlepších nebo mimořádných lidí. Dokonce i Mojžíš byl nejistý člověk a nechtěl dělat to, co mu bylo řečeno. Místo toho, aby si použil zdatné lidi, působí skrze neočekávaných, nejistých, chybujících, sklíčených, pochybujících, podceňovaných. Každý může změnit svět, zejména ty, kteří si myslí, že nemohou. Když sledujete tento film, Saúdská Arábie začala budovat superměsto, plánované na 33 násobek velikosti města New York. Pokud nic neuděláme, je pravděpodobné, že budování tohoto města poškodí archeologické lokality, které obsahují důležité důkazy o exodu pro budoucí generace. Abychom se pokusili zastavit výstavbu, vytvořili jsme webové stránky a neziskové organizace, které se snaží přesvědčit saúdské orgány, aby se tyto objevy zachovaly a uskutečnili se další výzkumy. Dosáhli jsme období, ve kterém jsme nikdy předtím nebyli. Tento film a jiné důkazy příběhu o exodu a jiných událostech z Bible jsou ke každému blízko pouhým kliknutím na tlačítko s internetovým připojením. Když se tyto stránky rozvinou, svět se na Středním východě navždy změní. Bude to mít dopad na miliardy lidí, kteří následují judaismus, křesťanství, islám a dokonce i na nevěřících. Svět se brzy změní.